Milí diváci Romy TV, vítejte u dalšího rozhovoru. Tentokrát jsem se spojil do Hradce Králové a na Skypeu mám Žanetu Fekovou, vlastně z Tévartku. Zdravím vás, přeji hezký den, Žaneto. Dobrý den. Koukám, že teda nelítáte, takže nejste v práci a řekněte mi proč. No, tak nejsem v práci kvůli COVID-19. Já vím, že vlastně... A to bylo hnedka už na začátku, že jo, vlastně přestat se létalo někdy už vlastně kolem toho 13. 15. října a od té doby už teda nemáte práci, jo? Ne, já jsem měla nastoupit už teď v březnu. Vlastně to se ještě lítalo. V únoru jsem dokončila ten výcvik, mám teda diplom, že jo, certifikát. No, v tom březnu jsem byla ještě v Praze u Smart Wings. No, jenomže teď to už je všechno. Jo, já jsem to vzal trošku z hurta. Vy jste vystudovala cestovní ruch, že jo, jak jste mi říkala, potom jste byla na mateřské, pak jste dělala nějaký výcvik palubního průvodčího a to všechno se odehrálo v jakém horizontu? No, tak nejdřív jsem studovala, to studium jsem nedokončila, protože jsem měla děti, že jo, pak jsem se vrátila. Vlastně dálkově jsem dodělala ten jeden rok. Pak jsem pracovala na recepcích na dvou hotelích. Takže jsem měla jakoby krátký dlouhý týden, střídala jsem to, že jo. No a do toho jsem se učila dál. No a tak jsem začala tím výcvikem palubních průvodčí. Teda já jsem jídelníček, musela jsem zhubnout, držet dietu. Chodila jsem plavat, cvičit, protože ta letuška musí uplavat několik metrů, že jo. Kolik? 250. A to je na čas? No. Jaký jste měla? No, nic moc. Tak i to zdraví mu zlobilo vlastně kvůli tomu všemu, ale nakonec jsem to dala. To znamená, že jste dokončila vlastně jednak celý ten výcvik a to jste měla dokončené v březnu a potom jste teda nastoupila ke Smart Wings, jo? V únoru. Únoru 15.2. jsem dokončila. Jo. A pak jste nastoupila ke Smart Wings. Tak jsem měla nastoupit ke Smart Wings. Já už jsem teda tu práci měla slíbenou vlastně. Aha. A tam měl být první let? Nejdřív jsem měla jet do Norimberku, ale tam jsem teda měla i překládat na veletrhu zbraních. Na veletrhu zbraní? A 17. dubna jsem měla letět už do Dubaje. Hezký. Kolik umíte jazyků? No, umím angličtinu, ruštinu a teď se učím ještě i španělsky. Umím turecky. Hezký. No, něco umím, slovíček umím i arabsky. A to byl váš sen, jako být s stévardkou, nebo jak tomu říkáte, odborně palubní průvodčí? No, vždycky jsem si to přála, ale minulý rok mi umřela mamka, tak jsem si říkala, že vlastně, když budu jakoby v tom nebi, že ji budu o něco blíž. To je moc hezký. Ale byl to váš sen, jakoby, jo? Byl, no. A na jakých linkách byste chtěla lítat, nebo jste měla slíbeno, že budete lítat? No, tak já jsem postupala do toho druhého kola pro Emirates. A musela bych postupit i laser, protože mám tetování. A bylo to pro mě strašně daleko, žila bych v tom Dubaji, že jo, a jak mám ty děti, tak to bych asi nedala. Tak jsem právě proto zvolila ten Smart Wing, protože bych lítala jakoby evropské linky a ten Tel Aviv. Co musíte umět, jakoby kromě toho, že jste musela uplavat nějaký věci, tak fajn, ale co ještě jakoby musíte umět? Tak uniknout letadla. Uniknout, no, tak to je jednoduché, otevřu dveře a letím, ne? No, oni se vysazují i okna. Vysazují se i okna? A to máte natrénováno, jo? To máme taky natrénováno. Pak vlastně se spouští to, ta kozavka dolů, že jo, do moře. Ty lidi se, vlastně nikdo nesmí se zdržovat, ty lidi se i třeba vyhazují. Prostě je jedno, že budou mít něco zlomeného, ale jde o ten život zachránit. No potom kurz první pomoci,
nějakou tu zdravovědu, vědět, jaký lék kdy použít. Jasný. Helejte, no a jak to teda teďka jako berete, nebo jak to teď máte vlastně? Máte stále slíbenou tu práci nebo ne? Protože ten koronavirus asi vám přikazil veškeré plány. Překazil, vlastně už teď nejsem ani na hotelu na recepci, protože hotely jsou zavřený. Jeden hotel z těch mých dvou zkrachuje pravděpodobně kvůli téhle situaci. No, takže vlastně já teď podávám přihlášku na školu. Já chtěla bych si teda udělat bakalář a třeba i jednou Helejte, a jak to zvládáte ten koronavirus? Ta opatření? No tak my jsme doma. Občas teda vyjedeme na zahradu. Máme rodinný baráček, kousek tady za hradcem. Takže vlastně nikam nechodíme, jenom do přírody jsme doma a vlastně jsme teď zorganizovali tu sbírku pro nemocnice naší fakultní v Hradci Králové. Zorganizovali sbírku? O co šlo? O co to bylo? No, mě v hlavě utkvěl takový nápad, tak jsem napsala Honzovi Bendíkovi tady z Hradce Králové. On má nějaký to sdružení romský. On souhlasil, že teda s tím do toho se mnou půjde. Napsali jsme jakoby na Facebooku lidem, kteří jako chtějí taky přispět, že jo, za nás, za Romy, protože jsem viděla, že všude každý něco dělá, jenom ten Hradec nic, tak jsem si říkala, že by bylo dobrý, kdyby se někdo našel. Tak se pár lidí teda našlo. No tak nevybírali jsme teda peníze, ale tak jako nějaký ty potraviny balený a třeba jenom dezinfekce, roušky někdo ušil, třeba holky z Třebechovy šily roušky, tak to se pak odevzdalo vlastně do nemocnice. A že jste volala Honzovi Bendíkovi jako tátovi nebo synovi? Tátovi. Že jo, tátovi. Já jsem si to říkal, že Honza, táta Honzi žije v Hradci právě. A tohle jste teda nashromáždili a odvezli jste to do fakultní nemocnice, teda jo? Ano. Vlastně on má společníka, to je Vojta Demetr, a ten se tam kontaktoval s nějakou paní, která to má na starost, a my jsme to teda předali a ta to pak teda rozdělila na to oddělení. Kolik toho bylo? Můžete tak nějak říct? Jako desítky nebo... No, máme tady jednoho podnikatele, který teda přispívá na tyhle ty akce. Teď myslím, že Josef Rakaš se jmenuje. Tak ten teda nenakoupil nic, ten dal finanční částku a za to jsme nakoupili teda my. K tomu asi patří velký díky. On se ani nějak jakoby nefotil nic vůbec. Je to jako docela dobrák, skvělý člověk. No a pak asi teda já, kluci a ještě jedna paní, moc nás teda nebylo, ale měli jsme z toho dobrý pocit a tak teda jsem měla tu mamku v té nemocnici, tak jako vím, jak to hodí, že jo, co ty lidi taky jako asi si teď prožívají a že to nemají lehký tuhle dobu chodit do té práce a mají taky různé. Bylo to pro vás teda zásadní, jo? Chtěla jste prostě něco teda udělat, jo? No, pomoct, jakoby něco udělat dobrýho. Takže si myslím, že lidi by měli i dávat, nejenom brát a takový. Jasný. Jste dítě štěstěný? Ne, to nejsem, já jsem prokletá. Jak to? Ne, mně se nic nedaří. Mně se daří právě jenom po té profesní stránce. Aha. Vlastně já jsem vlastně teď přišla o ta zaměstnání a už zítra nastupuji do nový práce jako referentka obchodu. Takže nechcete zůstat doma, je vidět, že asi jako aktivní jste dost. No nechci být na úřadě práce nebo takhle, to ne. Čerpala jste teďka nějaké to ošetřovné nebo nějaké ty dávky, ty pomoci v tom? Zjistila jsem z toho, co jsem měla naspořeno. O nic jste teda nežádala zatím teda, jo? A proč? No, protože papírování a
přijde mi to, že je to na delší dobu, než bych něco já dostala. Přijde mi, že si dřív najdu jakoby tu práci, to zaměstnání. Tak to jste teda jeden z mála, který teda nikde nic nežádá. Každý křičí všude, každý někoho chce podporu. No, tak já ne, no. Já nemám ráda chození po těch úřadech. Vlastně teď se tam ani nedostanete. Aha. Jsou tam neskutečný fronty, že jo. No a co teda ta stevardka, co teda ta palubní průvodčí teda, co s tím bude? No, ty se určitě vrátím. Jakmile se ta situace vyřeší, uklidní, tak určitě budu palubní průvodčí teda. Jo, to nechcete pustit? Ne, určitě ne. A tu práci u té letecké společnosti teda přislíbenou máte? Ano. Nakolik je pro vás důležité mít práci? Už jste to tak trošku naznačila. No tak pro mě je to hrozně důležité mít práci. Já jsem právě taková už celá mimo toho, že jsem už přes měsíc doma. Mě docela i hrabe. Hrabe vám. Dobře. Tak jo, tak Žaneto, děkuju vám za rozhovor. Trošku nám to tam haprovalo s tím spojením. Dobré. Přeju vám, ať se vám splní ty vaše sny, ať vás někde potkáme na nějaké lince. A hlavně, ať nepadáte z toho letadla a z toho vzduchu. Jo, děkuju moc krát. Mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou.